Přišla jsem se s vámi podělit o zkušenost, kterou jsem získala během práce na badatelském projektu, který měl za úkol zpřístupnit, zpracovat a identifikovat zvukové nahrávky, které se zachovaly na voskových válečcích. Ty nahrávky pořídili v roce 1909 až 1912 Leoš Janáček a jeho dva spolupracovníci Františka Kyselková a Hynek Bím. Pracovali v rámci pracovního výboru pro Českou národní píseň na Moravě a ve Slezsku, což byl podnik zase v rámci vyššího ústavu Lidová píseň v Rakousku. Z tohoto ústavu přešly záznamy do pozdějšího Státního ústavu pro lidovou píseň a nakonec skončily ve sbírkách Etnologického ústavu Akademie věd České republiky, protože to byla organizace, která byla následující. Janáček a jeho spolupracovníci v oněch zmíněných čtyřech letech uskutečnili pět akcí. První byla v okolí Brna v roce 1909, kdy Františka Kyselková, to je charakteristické, že žena měla nejvíc odvahy se té techniky poprvé chopit, vjela do Modřic u Brna, kde věděla o velké skupině slovenských zpěvaček, především to byly ženy, které tam chodily na sezónní práce, a pořídila zajímavé záznamy skupinového zpěvu. Všimla si přitom vynikající solistky Evy Gabelové, kterou potom o 14 dní později přivezla do Brna kočárem a s Janáčkem pořídili další záznamy solového zpěvu této vynikající zpěvačky. O rok později se uskutečnily dvě akce. Opět to byla Františka Kyselková, která zaangažovala svého manžela a vyrazili přímo do terénu. Prošli Horní Marikovou, to znamená, že se pohybovali v Horním Pováží, Horní Marikovou, Dolní Marikovou, Lazy pod Makytou, fonograf nesli přes ty kopce na zádech a byla to vlastně první a jedna jenom ze dvou akcí, kdy se nahrávalo přímo v terénu v tom původním prostředí těch zpěváků. Ve stejném roce v září 1910 byla akce nejrozsáhlejší, kdy Hynek Bím, zase to bylo vždycky po takových liniích osobních kontaktů, jezdil do Tišnova za bratrem a tam se dozvěděl o velké skupině Slováků, která zase pracovala po celé léto u Tišnova. Jezdil tam celé léto, několikrát zapsal písemné záznamy a nakonec vzali fonograf a všichni tři, Janáček, Kyselková i Bím, tam zajeli v prvních zářijových dnech roku 1910 a pořídili největší soubor lidových písní z okolí Těrchové. Jediná moravská akce byla o rok později, v říjnu 1911. Angažoval se tam nejvíc Hynek Bím, který bydlel ve Strážnici a učil, to znamená, ta akce se konala potom ve Vnorovech nahrávací. Janáček tam byl sice před tím návštěvou, ale to nahrávání zase uskutečnili Kyselková a Hynek Bím. No a poslední akce byla výhradně Janáčkovou záležitostí, víceméně náhodou. V roce 1912 v květnu zaslechl v Králově poli u Brna zpěv slovenských písní. No a pozval ta děvčata k sobě do varhanické školy, nechal je přivést do Brna a sám tehdy nahrál 11 písní. To bylo naposledy, kdy vlastně tento kolektiv pracovní něco v tomto smyslu udělal. Já bych teď poprosila o první ukázku, bude to z té moravské akce, zaspívá nám Tomáš Kusalík. Zahrajte muži to pěkně, už dlouhé se všechle. Že to vyhlásí, možná peníze vrátí. Zahrajte muziko pěkně, už umel peníze přešle. Učele, že to vyhlásí, možná peníze vrátí. Rádi se vrátí. Fuck.
Ta sunetka, vojna za požáru. Děkuji. Možná vás napadá, jak se dnes člověk dostane k takovému tématu. Proč dnes v takzvané moderní době se zabýváme tím, jak zpívali nějací zpěváci na kotárech na Slovensku před 100 lety. K této práci jsem se dostala zákonitě díky Janáčkovskému bádání, kterému se věnují vlastně již od studií na Filozofické fakultě. Před pár lety se objevily úplně nové prameny, které naznačovaly, že Janáček věnoval této oblasti vůbec víc energie a pozornosti, než jsme se domnívali, a ukazuje se, že ty jeho sběry přímo v terénu měly desetinásobnou hodnotu, než tak, jak je třeba patrné ze starších monografií z 50. let. Vyvstala nutnost nějak tyto poznatky zapojit do celkového vědění o tomto světoznámém skladateli. Tuto hozenou rukavici se zdráhali zvednout jak etnomuzikologové, protože mají celkem respekt k Janáčkovskému bádání, a na druhou stranu i muzikologové, protože zase mají určitý despekt vůči folkloristice, přestože často neumí ani ocitovat dobře Sušilovu sbírku a v labirintu českých a moravských lidových písní velmi často beznadějně bloudí. Janáček realizoval své záznamy třemi dostupnými technikami. Písemnými, to mě musíte věřit, že tam jsou noty na tom prvním obrázku, fotografickou technikou, kdy dokumentoval lidové tance, a právě těmi zvukovými. A když jsme chtěli mít celkovou představu, jaká vlastně byla ta jeho celková představa o lidové písni, tak jsme potřebovali vyjasnit, co nahrál, co bylo jeho záznamem a s čím se přímo setkával. V začátcích projektu jsme prožívali čiré pocity beznaděje. Když se podíváte na takovou hromádku střepů, a byly i horší hromádky, a vezmete si vedle toho CDčko a máte představu, že takhle by měl vypadat výstup, tak najednou pocítíte beznaděj v tom smyslu, že nevíte, kam se obrátit. My jsme totiž jeden z mála států nebo národů, které si nezachovali národní fonotéku. Já vím, že existuje virtuální fonotéka na internetu, a současně v těchto dnech, to je náhoda, se začíná mluvit o té skutečné fonotéce, protože když potom chcete pracovat fyzicky se starými nosiči, tak potřebujete odborníky a potřebujete se mít kam obrátit. My jsme se museli obrátit do Vídně, naštěstí je to blíž z Vídně do Brna. A ve Vídni, pokud to nevíte, tak tam vznikl první vůbec profesionální zvukový archiv na světě v roce 1899. My jsme tam našli pochopení u toho pana ředitele a také díky tomu potom jsme začali spolupracovat s těmi nejlepšími techniky. Abych to zkrátila, přijel pan inženýr Lechleitner, který měl na jednom konci zařízení upravený fonograf a na druhém konci byl výstup USB. Takže jsme všechno znovu digitalizovali a začali jsme pracovat i s kopiemi, které byly už částečně pořízeny v 50. letech. Tyto kopie měly ale řadu problémů technických, protože byly natáčeny nebo pořizovány v akusticky nevýhodném prostředí, ale hlavně v té době fonograf už vykazoval takové nepřesnosti a nerovnoměrnost hlavně v pohybu, takže kdo pracuje se zvukem, tak ví, že tato nerovnoměrnost znamenala výkyvy, které už se nedají vrátit zpět. Takže některé z těch kopií z 50. let se daly použít, některé ne z těchto důvodů. Všechny písně jsme museli pořádně proposlouchat několikrát opakovaně, vzniklo mnoho verzí od mnoho písní. Nechávali jsme válce jako celky, protože nás zajímalo i to, co se dělo mezi tím nahráváním. Co jsme se naučili? O té technické stránce bych nechala vyprávět techniky, což by byl asi nejvíc inženýr Václav Mach z Fakulty elektrotechniky a komunikačních technologií Vysokého učení technického v Brně. A to, co my jsme
nejvíc poslouchali ty lidové písně, tak to by mohli vyprávět kolegyně ze Slovenské akademie věd, které jsme přivzali ke spolupráci. Byla to paní doktorka Alžbeta Lukáčová a paní doktorka Hana Urbáncová. Každá zpracovávala svou určitou část těch sbírek. No a kolegyně Lucie Uhlíková z Brněnského ústavu potom zpracovávala právě ty nahrávky z Norov. Takže vznikly studie velice fundované a když bych to měla shrnout, tak jsme byli u těch nahrávek velice překvapení tím, jak ten projev se samozřejmě velice odlišuje od toho, co uvidíte, když otevřete sbírku, když otevřete knížku. Slyšíte individuality v projevu, co se týče tempa, co se týče dynamiky, dialektu. Nikdo neuslyšel za celou dobu to slavné obalované L, které se ve Vnorovech běžně používá, ani v jedné písni nebylo. Naopak zase v těch slovenských písních jsme slyšeli hlásky, které ti dialektologové a naše kolegyně slovenské vůbec neznají. Takže těch překvapení bylo hodně a odpověď na otázku, co všechno se vlastně z těch nahrávek dá slyšet a vyčíst, je skutečně dlouhá. Nás také zajímalo, jakým způsobem vlastně k tomu materiálu postupně se chovali ti, kteří ho zpracovávali jako první, to znamená ti sběratelé. Na těch prvních válcích, každý válec měl limit 2 minuty, bylo třeba až 7 písní. To znamená, snažili se zachytit co nejvíc, šlo jim o kvantitu. Zatímco na těch posledních nahrávkách už je jedné písni vždycky věnován celý válec, slyšíte tam mezistrofické variace, jak se píseň chová ve svých variantách v rámci jedné písně mezi strofami. Samozřejmě tam taky potom nastal prostor i pro určitou komunikaci mezi těmi zpěváky a těmi sběrateli, kteří nahrávali jejich projev, což nás také zajímalo, proto tam i tyto takzvaně rušivé momenty zůstávaly. Jaký význam měly tyto výsledky pro Janáčkovské bádání? Tady je celkový přehled, ten vám chvilku nechám a mezi tím budu povídat o tom, že Janáček měl několik oblíbených lokalit a písní, které poslouchal a ohrával velice často a ty válce tím samozřejmě trpěly, protože šlo o organický materiál, který se stíral a působil tam takový paradox, že čím to byla píseň zajímavější, tak tím míň dneska z této písně máme na těch válcích, protože vlastně je ohraná. Nahrávky také odhalily, jak Janáček studoval tempový průběh s pomocí Hippovas chronoskopu. To bylo zařízení, které si pořídil až v roce 1922, ale ty nahrávky více jak 10 let staré na tomto přístroji opakovaně přehrával. Měřil, já vám tady dám detail této písně například, to je píseň, která se vůbec nezachovala, ta je zničená. Když se podíváte, kolikrát to musel proměřovat, byl přístroj, o kterém se píše, že měřil na 10 000 vteřiny, minuty, tak vidíte, že skutečně ten válec musel tímto studiem velice trpět. Janáček přitom vycházel z metody, kterou znal z knihy Josefa Chlumského, pokus o měření českých zvuků a slabých v řeči souvislé. To byla metoda velice progresivní, kterou Chlumský zase znal z Collège de France a vlastně zprostředkovával touto monografii zkušenosti francouzských fonetiků a dialektologů českému prostředí. Janáček také do nahrávání promítal svůj eminentní zájem o lidský hlas, až jste už slyšeli o jeho zaznamenávání nápěvků mluvy. A proto také věnoval prostor mluvě zpěvaček a já bych poprosila o druhou ukázku a ještě než ji pustíme, tak ji okomentuji. Je to píseň právě těch děvčat, které našel v Králově poli těch Slovenek. Zpívají píseň Ej zpěvajte děvčata v těch zelených horách. A on nechal zaspívat Janáček nechal zaspívat 5 písní, ale potom nechal 4 zpěvačkám za sebou přeříkat stejný text. Proč? Jeho zajímala ta psychologie těch individualit. Jeho už nezajímal ten text samotný. On poslouchal člověka, který byl za tím slovním vyjádřením. Takže poprosím tuto ukázku. Děkujeme.
Děla se děcata si zelený hora, jako si děcko já malovaný stovat. Děla se děcata, já jen na ně moře, bolí má rděl, co na děl já si píše. Děla se děcata si malovaný Jste zaslechli, že ta atmosféra na tom nahrávání také díky tomu postupu byla hodně uvolněná. Janáček dokázal právě tím zbořit bariéry a vytvořit takovou atmosféru, že se ty zpěvačky i sami tam smály a bavili se společně s ním. Byl to záměr, byla to Janáčkova zkušenost, protože věděl, že právě ten přístroj fonograf většinou odrazuje a je překážkou k té spontaneitě, o kterou mu také šlo. Tak to byly hlavní dva důvody, proč nakonec od toho nahrávání odešli. Jednak, že věděli, že ten fonograf je překážkou ke spontánnímu projevu a také proto, že věděli, že čím větší zájem vlastně budou potom o ty nahrávky mít, tím víc je budou ničit. Co říci závěrem? Veškeré zážitky a doslova dobrodružství, které jsme s kolegy a kolegyněmi sdíleli během této napínavé cesty, se nesly v duchu očekávání, že se celé naše úsilí zákonitě musí projevit na výsledku. Soustředění zaměřeném na zpívaný projev se nám dařilo šum nahrávek odbourávat, nevnímat. Publikace byla pozitivně přijata odbornou veřejností, ale sledování recepce a hovory s posluchači nahrávek přinesly další podněty k úvahám. Obecná reakce, proč jste to víc nevyčistili, prozrazovala na posluchače, že si vůbec nepřečetli, co všechno jsme pro kvalitu nahrávek udělali a kde měla tato práce své nepřekročitelné limity. Dnes se hovoří o tom, že lidé neumějí číst, že jdou takzvaně jen po povrchu. A v této souvislosti se chci zeptat, jak umíme poslouchat? Jedna rovina problému vězí v tom, že jsme ani si to uvědomujeme obklopení akustickým smogem, který v nás potlačuje schopnost naslouchat nejen hudbě, ale druhým okolo. Na druhou stranu jsme přesyceni dokonalým digitálním zvukem, který často nemá obsah hodný zamyšlení a který nám málo kdy nabídne skutečný umělecký zážitek. A do tohoto zvukového osvětí vstoupí 100 let staré nahrávky, s jejich kvalitou nic moc nenaděláme a potom už vše záleží jen na nás. Zda jsme ochotní a nastavení tyto zvuky, ruchy a šumy třídit, hodnotit a v pozitivním smyslu přijmout rušivé momenty, které jsou v tomto případě neoddělitelnou součástí informace. Záleží skutečně na nás, jestli v nás dříme vůle a snaha ptát se na podstatu sdělení, která jsou nám určena prostřednictvím zvuku, což vlastně platí nejen o zvuku. Děkuji vám za pozornost.